No. Musím si to měřit. Ano, hlavně, že to nezáběrte benzinky, vole. Ty plac na lajky. Pak zaber Michala a on řekne komentář k tomu. Ne, piče. Ano, ano. Tak ne, tak ty ho řekni. Ty ho řekni. O co mám říct? Něco. Takže tak si žije na Moravě. Počkej, by mohl jít ještě... Že mladí jenom chlastají a šukají už jenom důchod. On si koupil i ústní vodu, vole. Jo, Cinové koupil odol, vole. Jí dal pusu. Počkej, ještě musím dobrat, že to je fakt na benzínce, aby každý věřil. Já ti to pak pošlu a dej to na Facebook. Ne, to pro na YouTube. To by mohlo zebrat nějaké lajky. A zhledal hnutí. To by mohlo být placené to lajky. Když to je, když máš 1 000 000 lajků, dostaneš 100 000. Nebo 10 000, takhle 10 000. 0,1 koruna za slednutí. Když furt měl líp adresy a sám říkal. Taky možnost. Svěnkovi musel vydělat opak neustal, když měl miliardu zhlednutí, jo? 10 kulí. Ještě nějaký program, který to umí nějak překonat. 10 kulí dostal. To natáčí a tady pičoví vymýšlíme to video. Ty pičo, tak to je ochu ale extrém, už na té benzince, vole. Ty co to je láska, vole. Pak běž piče do flipu, vole. To je úplná nuda. Ta majitelka piča, vole, co bude sledovat ty kamery, co bude... Piče, ve flipu samý chlap, vole. Buzeranti ani jedna baba. Jo, a pak přijde balu. Teďka večer. Ve flipu samý chlap, vole, a tady to jede, vole. Piče, co všechno dělá, vole, nějaký dlouho. Takže mi